Ahoj přátelé, doufám, že máte nádherný den. Dnešní díl se jmenuje 6 nebezpečných dinosaurů, kteří by dokázali zabít T-rexe. Tyrannosaurus rex je bez pochyby jedním z nejúspěšnějších ze všech dinosaurů. S jeho velikostí, rychlostí a zabijáckou silou musíme pouze prohlásit, že byl divoký a zároveň krásný. Tedy alespoň pokud se krása měří v síle roztrat na kousky všechno kolem vás. V dnešním díle budeme spolu zvažovat druhy, které by mohly být pro tohoto vrcholového predátora tvrdý oříšek. Netvrdím, že by musel prohrát, ale zároveň sami nakonec uvidíte, že jeho šance na výhru zdaleka nebyly 100%. Ale aby někteří z vás nebyli zklamaní, nezařadil jsem schválně evidentně rovné soupeře, jako byl Spinosaurus, Giganotosaurus nebo Tarbosaurus. Na začátek si rychle zopakujeme základní údaje našeho šampiona. T-rex se vyskytoval před asi 68 až 66 miliony let na konci křídové periody druhohorní éry na území celého západu dnešních Spojených států amerických a části Kanady a Mexika. Odhaduje se, že největší tyrannosauři mohli dosahovat délky kolem 13 metrů a hmotnosti 8 až 10 tun. Nejdelší dosud objevená lebka měřila asi 150 cm. Rychlost tohoto mlýnku na maso mohla dosahovat 30 km v hodině. Argentinosaurus je jedním z největších dosud objevených sauropodních dinosaurů v historii Země. Tento bíložravý kolos žil zhruba uprostřed křídové periody, asi před 96 až 94 miliony let, na území dnešní argentinské Patagonie. Když se pohyboval, tak všichni dinosauři ve vzdálenosti do 3 km věděli, že se blíží Argentinosaurus podle otřesů půdy, které vypadalo jako malé zemětřesení. Jejich zvláštností byl jejich velmi dlouhý krk. Délka dinosaura byla zhruba 70 metrů a Argentinosaurus vážil asi 75 až 100 tun. To z něj činí zatím největšího známého suchozemského živočicha všech dob. Ve srovnání byl tedy těžší než například dopravní letadlo Boeing 737. Každý predátor, který se vydal na lov Argentinosaura, by pak mohl být rychle zabit tak, že jej rozdrtí obrovskýma nohama. Nohy Argentinosaura byly tak veliké, že se nevešly ani do čelistí T-rexe. Ale i kdyby ho T-rex chtěl zabít, tak by Argentinosaura zabít nemohl, protože se nemohli potkat. Sarcosuchus i Mosasaurus se nazývají vodní démoni, ale Sarcosuchus lovil i mimo vodu. Žil v období spodní křídy zhruba před 115 až 110 milionů let na území dnešní Afriky a zřejmě také Jižní Ameriky. Tito velcí draví plazy obývali prostředí řečních delt s bohatými ekosystémy a živili se do značné míry velkými druhy ryb, ale lovili jinak všechny druhy ostatních dinosaurů, kteří se přišli napít k vodě. Řeknu to asi takhle. Sarcosuchus byl schopen zaútočit a zabít i ty největší sauropody, a to rozhodně nebyli žádní drobečci. Síla kousnutí Sarcosuchuse přesahovala neskutečných 8 tun, kdy praskají i ty nejsilnější kosky obrů, jejich rychlost byla 25 km v hodině a délka asi 12 metrů. Hmotnost tohoto kolosu mohla být okolo 4,5 tun. Sarcosuchus byl mnohonásobně chytřejší a mnohonásobně výkonnější než krokodýly z dnešní doby, kteří navíc vypadají jako jeho malé děti. Pokud jednou chytil nějakého dinosaura do svých čelistí, bylo pro něj těžké, skoro nemožné přežít a na T-rexe by si rozhodně mohl troufnout. Jeho lebka byla vyzbrojená relativně úzkými, ale velmi silnými zuby a mohla dosahovat délky až 1,8 metru. Ankylosaurus byl velký bíložravec, žijící na území dnešního západu Severní Ameriky, zhruba před 68 až 66 miliony let z období pozdní křídy. Byl to dokonale obrněný bíložravý dinosaurus s téměř ocelovým pancířem v podobě silných kostěných plátů, které pokrývaly jeho záda, boky, krk, hlavu a ocas. Dokonce i jeho víčka byla zpevněná. Nechráněná byla pouze spodní část těla, ke které se však nemohl predátor dostat díky jeho krátkým nohám. V nejvyšším bodě zad byl vysoký 3 metry, na délku měřil 9 až 11 metrů a mohl vážit okolo 10 tun. Možná proto je také známý jako živý tank a ve své době v dospělosti neměl přirozené nepřátele. Jeho ocas měl tvar palice, která byla tvořena dvěma zvětšenými kostěnými výběžky.
Pokud by jim zasáhl jakéhokoliv predátora s maximální rychlostí, tak by jim mohl zabít nebo ho těžce poranit. Predátor se zlámanou nohou nebo žebry by již nebyl schopen znovu bojovat a sám by se stal něčí kořistí. Takže pokud by se mu postavil do cesty největší predátor jeho ekosystému Tyrannosaurus rex, pak by musel počítat s tím, že z boje také nemusí vyjít po nohou, ale může se odplazit. Navíc brnění Ankylosaura bylo tak silné, že nebylo možné, aby jej T-Rex nebo jakýkoliv masožravý dinosaurus prolomil, aniž by si nevylámal zuby. Triceratops byl rod obřího rohatého bíložravého dinosaura, žijícího v období pozdní svrchní křídy na západě Severní Ameriky. Byl to robustní čtyřnohý bíložravec. Jeho výška v nejvyšším bodě zad činila až 3 metry, délka kolem 10 až 12 metrů a hmotnost kolem 10 až 14 tun. Triceratops měl také jednu z největších lebek mezi všemi rohatými dinosaury a tím i suchozemskými obratlovci vůbec. Nejdelší potvrzený exemplář měří na délku 2,8 metru. I když byli tito dinosauři normálně asi klidní, tak se stávali nebezpečnými, když se cítili v ohrožení. Mohli zabít tedy i T-rexe. Jejich kůže byla také velmi silná, díky níž nebyly snadnou kořistí. T-rex se také zřejmě bál triceratopse. A pokud uvážíme, že T-rex měl pokročilý mozek, tak byl zřejmě i dost chytrý na to, aby si raději vybral snazší kořist a neriskoval nabodnutí. Jeho váha, výška a hlavně lebka s obrovskými rohy mohla být při čelním útoku pro T-rexe to poslední, co by v životě viděl. Stegosaurus byl rod bíložravého dinosaura, který žil v období pozdní jury asi před 150 milionů let na území Severní Ameriky. Jeho pojmenování znamená střechovitý či zastřešený ještěr. Toto označení dostal podle plochých desek. Menší měl na krku a větší na hřbetě a přední části ocasu. Stegosaurus byl jedním z největších zástupců své čeledi. Mohl dorůstat délky až kolem 9 metrů a vážit až 8 tun. Jeho výška se pohybovala okolo 4 metrů. Měl malou lebku válcovitého tvaru. Jeho mozek dosahoval velikosti mandarinky, takže o jaderné fyzice byste s ním mluvit nemohli. Stegosauři byli poměrně pomalí živočichové, jejíž rychlost chůze nepřesahovala 7 km v hodině. Jelikož to byl bíložravec, jeho zuby byly malé, tupé, listovitého tvaru. Avšak, co jej činilo extrémně nebezpečnou kořistí, byly 4 dlouhé bodce umístěné na konci ocasu a které dosahovaly délky kolem 90 cm. Tato zbraň jej bránila před dravými teropody a sloužila k aktivní a zřejmě velmi efektivní obraně. K tomuto účelu měli stegosauři také dobře vyvinuté svaly na předních končetinách, umožňující jim provádět rychlé obraty ocasem směrem k útočníkovi. Takže během sekundy by dokázal udělat T-rexovi z břicha cedník. Therizinosaurus se počítá mezi nejbizarnější druhy bíložravých dinosaurů. Tento neobvykle vyhlížející teropodní dinosaurus s velkými drápy, které dosahovaly délky přes 1 metr a pažemi dlouhými asi 2,5 až 3,5 metru. Žil v době asi před 70 milionů let v období svrchní křídy na území dnešního Mongolska. Therizinosaurus byl poměrně zavalitý, pohybující se po dvou končetinách, relativně malou hlavou, dlouhým krkem a krátkým ocasem. Jejich zadní končetiny i trup byly mohutné. Dospělý jedinec byl obří teropod, který dorůstal délky okolo 10 metrů a hmotnosti přes 5 tun, čímž patřil dokonce k největším známým teropodům vůbec. Therizinosaurus by zřejmě dokázal pomocí svých drápů rychle zabít jakéhokoliv útočníka. Dravé dinosaury ani nenapadlo se k němu přiblížit, a pokud ano, pak by to bylo kdo z koho, žádná jistá výhra. Navíc běžel zřejmě o trochu rychleji než T-rex, a to asi přes 30 km v hodině, pro nejhorší případ. Děkuji, že jste se dívali až do konce a doufám, že se vám video líbilo a jste zase o něco chytřejší. Pokud ano, dejte videu like a odběr na kanál. Nezapomeňte na zvoneček, aby vás to upozornilo, když vyjde nové video. Já se samozřejmě budu těšit, že se spolu sejdeme u dalšího dílu. Děkuji všem jmenovaným za podporu, která mi výrazně pomáhá tvořit videa, jako bylo to dnešní. Jestli chcete podpořit moji práci, tak dejte videu like, napište komentář pod video a sdílejte ji se svými přáteli. Pokud se připojíte a stanete se členy kanálu Úžasného světa záhad, tak na vás čeká již nyní 14 exkluzivních videí. A v každém měsíci jedno skvělé video navíc plus další bonusy.
Nezapomeňte navštívit e-shop s merchem, kde najdete trička, plakáty, hrníčky, mikiny a jiné předměty spojené s mým kanálem. Děkuji všem za podporu. Mějte se zatím hezky.